Dobrý den, přejeme vašnostové. Jak se máte, co? My jsme skupina Dědek z jižních Čech. Tohle jsou mý dva vnuci, Pepa a Kája. Představte si, že nás nechtěli na Rock for People. Ale Zvedlá závora, ta po nás šáhla všema deseti. Zřejmě tady mají dobrý management. No ale proč jsme vlastně tady, no? Protože vy teď uvidíte, co jste ještě neviděli a uslyšíte, co jste ještě neslyšeli. Tahle písnička se jmenuje To není možný a pojednává o tom, že nikdo netouží být starý a dokonce ani já dědek. Takže to není možný. Není možný. To samozřejmě Sandy, a on ještě do zdosti.